nás zavádí do Anglie. Zde se rozdávají dárky až 25. prosince ráno. Přináší je Fáter Christmas a ten přichází do domu komínem. Hlavním svátečním jídlem je krocan s masitou nádivkou a kaštany. Dále jsou na stole paštiky, koláče, rybí polévka. Angličané vůbec nepečou vánoční cukroví, ale připravují svůj vánoční puding, který se podává buď s koněkem, anebo s punčem. Oblíbená anglická koleda, kterou uslyšíme za okamžik, byla poprvé uvedena v roce 1853 a vypráví o českém knížeti svatém Václavovi. Ten pomáhá se svým pážetem chudému poddanému a ve zvláště nepříznivých zimních podmínkách koná i zázraky. Koleda byla mnohokrát přeložena do češtiny, nejznámější překlad je od Pavla Jurkoviče. Dobrý král Václav. Good King Princess Václav Král, on the feast of Stephen, when the snow lay round about, deep and crisp and even, brightly shone the moon that night, though the frost was cruel, when a poor man came in sight, gathering winter fuel. Náš předobrý Václav Král z okýnka se díval, všude sníh už napadal, celou zemi skrýval, měsíc bílé světlo lil, svítily se dívy, z lesa muž se vynořil, sbíral suché dřívy. Hola páže, přistup blíž, pohleď na rozcestí, odkud je ten neznámý, který sbírá kleský. A jak žije, Pane můj, v malé chýšce prosté, tam, kde potok pramení, zvěra kvítí roste. Přines víno zvěřinu, ať je všeho dosti, v jeho chýši ubohé budeme dnes hostit. Venku začal vítr vát, spali hradní stráže, tiše opustili hrad, král a jeho páže. Pane můj, noc temněla, vítr sílí stále, bojím se a podlévám, nemohu jít dále. Zmuž se, hochu, musíš dál, jak ti tvůj král káže, kráčej dál v mých šlépěních, nic se neboj, páže. Sněhem kráčí páže dál, náhle vůni cítí, všude tam, kde stanul král, voné roste kvítí. Tak my, milí křesťané, dobrý příklad mějme, mějme Boží šlépění, lidem pomáhejme. Naše cesta pokračuje přes Lamaňský průliv do Francie. Tím, kdo zde nosí dárky, je otec Vánoc, starý vousatý muž. Má létající saně tažené soby se spoustou dárků pro děti. Typickým vánočním stromkem je jedle, byty i budovy jsou bohatě vyzdobeny a v noci osvětleny. Na rozdíl od nás začíná u Francouzů tradice vánočního stromečku daleko dříve, už v roce 1521. Tradičním vánočním pokrmem je kruta a takzvané vánoční poleno. Jedná se o dezert nebo zmrzlinu polité čokoládou. Z Francie si poslechneme také u nás poměrně známou vánoční koledu s názvem Andělé nám nad dědinou.
Německa, kam se právě teď vydáme. I když německy psaná koleda vznikla v Rakousku, kde byla poprvé uvedena v kostele svatého Mikuláše v Obendorfu u Salzburgu 24. prosince 1818. Tak tedy pár slov o vánočních tradicích v Německu. Poprvé vůbec se zde objevily skleněné vánoční ozdoby, a to už v letech 16. století. Také vánoční stromeček má svůj původ v Německu, určitě tedy před tímto časem. Němci zdobí nejen stromečky v interiérech, ale také stromy a keře před domy, světelné řetězy mají v oknech, na balkonech a na terasách. Zvláštností jsou krušnohorské pyramidy, které se začínají objevovat ve 30. letech minulého století. Ty se staví z jedlových větví a některé jsou vysoké až 12 metrů. Dárky zde naděluje Christkind. Ve vánoční kuchyni nacházíme ryby, husy, kachny, krůty, bílé klobásy. Peče se řada druhů vánočního cukroví, kterému ovšem vévodí i u nás známá vánoční štola. Teď však dosti kuchaření a opět dáme slovo našim zpěvačkám a hudebnicím, které mají připravenou vánoční koledu Tichá noc.
Místo stromečku se tady používají jesličky, jejichž kulisami jsou polské historické památky. Štědrovečerní večeře se skládá ze symbolických 12 chodů. Tradiční pochoutkou jsou rohlíky máčené v mléce, obalované v máku, kterým se říká makůvky. Nejoblíbenějším a nejdodržovanějším zvykem je lámání posvěcené oplatky před usednutím ke štědrovečerní večeři. Na stole nesmí chybět ovoce, vánoční cukroví a celý večer se popíjí grog a kořalka zvaná vařonka. Polský Ježíšek se snáší z nebe na oslíkovi. Z této země si děvčata vybrala koledu s názvem U Betléma dnes Maria. Przymierzeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczko na liże. Chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, a pokój na ziemi. U Betlemach dnes Maria Przeczista porodila Spasitele nam Krista. Chwała na nebi Bogu, pokoj nam na zemi. Chwała na nebi Bogu, pokoj nam na zemi. Angiel soblok pastuszkam se zjewuje, a weselą tu nowinę zwiastuje. Chwała na nebi Bogu, pokoj nam na zemi. Chwała na nebi Bogu, pokoj nam na zemi. Wszystkie chwały pastuszkowe Betlemu, rali skoczną dzieciatkowi małemu. Chwała na nebi Bogu, pokoj nam na zemi. Chwała na nebi Bogu, pokoj nam na zemi. Teď se podíváme na Slovensko, které pro nás ještě před krátkým časem nebylo žádnou cizinou. Tato země vždy patřila mezi velmi nábožensky založené země Evropy. Tomu odpovídá i příprava na samotné Vánoce. Už po Kateřině byl vyhlášen 4týdenní půst. Při něm byly zakázány svatby, zábavy a vůbec se nesmělo tancovat. Na svátek Lucie se dívky zahalovaly do bílých plachet a obcházely stavení, kde kontrolovali, jestli je kříž na stěně a svěcená voda na správném místě. Štědrovečerní hostina je spojována s blahobytem a skládá se z pestré nabídky jídel. Většina z nich má původ v předkřesťanském období a má svůj symbolický význam. Sem patří zejména různé koláče a hlavně pak česnek. Novější pokrmy, jako ryby, oplatky a podobně, zavedla církev. V poslední době se objevují i převzatá jídla z ciziny, kachny, husy, krocani. Slovensko v dnešním programu zastupuje koleda Do hory, do lesa, Valasy. Abyste zjavili všetko nám.
Ze Slovenska vede naše cesta ještě dále na východ do Ruska. Pravoslavná oslava vánočních svátků začíná až 6. ledna a trvá 12 dní. Také zde je v každé rodině ozdobený stromeček nasvícený, kterému se tady říká jolka. Ten představuje strom života, kde jsou svíčky symbolem duchovního světla a ozdoby znamením věčného království hojnosti. Pod jolku naděluje dárky děda Mráz. Ten přijíždí na saních tažených střežím a jeho pomocnicí je Sněhurka, oblečená do bílého kožíšku, ušitého z hranostaví. U jolky se schází celá rodina, která zpívá koledy a tancuje. Před sváteční hostinou, po vysvětnutí první hvězdy, se lidé scházejí na bohoslužbě, kde zpívají žalmy a vánoční písně. Teď si tedy poslechneme jednu z nich, Kristovo narození. Tím jsme zakončili naše vánoční cestování a přesně v duchu hesla Všude dobře, doma nejlíp se pokorně vracíme zpátky do Čech, abychom si v posledním bloku dnešního programu poslechli a určitě některé koledy společně zaspívali. Čeká nás 5 skutečně excelentní. Už ta první přímo vybízí, abychom se k děvčatům připojili. Složila je autorská dvojice Jiří Suchý, Jiří Šlitr. Její text začíná slovy tiše a ochotně a všem už je nám určitě jasné, že je to známá, oblíbená a krásná purpura. Nikdo si nevšiml
Další koleda byla na gramofonových deskách poprvé vydána v roce 1964. Stejně tak dobře, jako ji zaspívali třeba Valdemar Matuška či Eva Pilarová, nám je určitě dnes zaspívají děvčata z sboru Velkobor. Vždyť jsou Vánoce. Slovo Vánoce nás bude doprovázet téměř do konce dnešního programu. Další z koled, které uslyšíme, známe v podání Karla Gotta či Lucie Bílé. Světlo světa spatřila v roce 1942, kdy ji složil Irving Berlin a později ji českým textem opatřil Jaroslav Moravec. Bílé Vánoce. Dny
V předposledním pohledu dnešního programu si dovoluji zařadit mezi ty věci, které sbor Velkobor umí, a to velice dobře. Určitě patří do zlatého fondu tohoto hudebního tělesa. Dodám snad pouze jediné slovo. Vánoce. Sedneme si spolu k prostřednému stolu, hodiny dnes neplatí. Přivřenými víčky, něžný plamen svíčky na ruby nás obrátí. Projdem si pospátku tu věčnou pohádku, kterou si vymyslel čas. Vždyť jednou do roka měřeno od oka něco se zastaví v nás. Vánoce, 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 Vánoce. Strýme, jak se patří, dvě šupiny kapří, snad nám jednou přijdou hod. Třeba až nám kdosi v moři raní rosy nabídne svůj doprovod. Nabídne toulání bez konce, bez lhaní, toulání za vzpomínkou. Na tohle znamení osud se promění, šupina za šupinkou. Vánoce, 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 Vánoce. Sedneme si spolu k rozstřelému stolu, hodiny dnes neplatí. Přivřenými víčky, něžný plamen svíčky na ruby nás obrátí. Až zvonek zazvoní, čas práskne do koní a tryskem poletí dál. Tak říkám nesměle, šťastné a veselé, co bych vám víc ještě přál. Vánoce, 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 Vánoce. A jsme v samotném závěru našeho dnešního koncertu. To, co si teď, doufám, všichni společně a ve stoje zaspíváme, si lidé zpívají již přibližně 500 roků. Než se pustíme do společného díla, považuji za svoji povinnost poděkovat já osobně a určitě také jménem zpěvaček a hudebnic pěveckého sboru Velkobor vám všem za to, že jste se přišli na nás podívat. Někteří jste si s námi i zaspívali a hlavně vydrželi jste s námi až do samotného konce. My všichni vám přejeme klidné a příjemné prožití zbytku adventu, celého vánočního období a v blížícím se roce 2014 pevné zdraví, hodně štěstí, hodně osobních i pracovních úspěchů. Náš dnešní program končí koledou Narodil se Kristus Pán. Stróżek witek
postaral o to, aby se vám příjemnil alespoň část dnešního dne. Byli to s prvním hlasem. Zde účinkovala Radka Kočí. Vedoucí tohoto tělesa Marie Hlušková, která, když je třeba, nám krásně rozezvučí i kytaru. Hanka Hatová, Hanka Hrdličková, Markéta Hrdličková a první hlas podle potřeby střídá s druhým hlasem Renata Kopnická. S druhým hlasem nám zde dneska svoje umění předvedli Hanka Vanišová, Veronika Makovcová, Marie Kaufnerová, Marie Borunková a ta dáma, která odcházela v průběhu pořadu za svými dalšími povinnostmi, byla Michaela Vávrová, která zpívala také druhý hlas a slyšeli jste její vystoupení na plénu. A s třetím hlasem se o naši zábavu postarala Marie Sládková, Katka Zoubková, Monika Bujánková a stálice dnešního programu, která vystupovala prakticky ve všech skladbách, Jana Družková. Slovy nás doprovázel pan Václav Drha.